Tyto květnové dny nejsou hlučné, ale jsou zásadní. Na povrchu klid, ale uvnitř změna. Začínáš vidět věci jinak, co má smysl a co už držíš jenom ze zvyku. Myšlenky jdou do hloubky, někdy tlačí, ale právě tam vzniká pravda. Nemusíš hned jednat. Stačí si vlastně jenom přiznat, takhle to mám. Ve vztazích i rozhodnutích platí jediné. Méně přetvářky a víc upřímnosti. A novoluní uprostřed toho všeho šeptá: začni znovu. Pomalu, ale opravdově. On ten malý krok, který je pravdivý, má teď opravdu mnohem větší sílu než jakékoliv velké gesto bez citu.